Efuška. Nazdar lidi. Zapálím a jdeme na to. Já mám tady takový improvizovaný studio. Tohle video bude takový informativní. Protože mám teď strašně spousty z vás na Facebooku, který jsem si přidal jako přátelé. Vaše otázky mě občas zaráží, jako že se divíte, že mám 4 prsty, že se divíte prostě úplně to. Prostě máte nesmyslné otázky, jako když mi někdo napíše jenom na Facebooku zprávu ahoj nebo čau. A nebo ahoj, jak se máš, tak prostě já na to nemůžu odpovídat, to já prostě nestihnu, je vás strašná spousta. To prostě nejde. Takže jak se mám, vidíte ve videích. Prsty se probíraly milionkrát. Prostě nebo taky tam mám třeba zprávu, kolik mám videí na YouTube. Jako nevím. Logika je najezd na můj kanál, je tam všechno, načněte se informace a tak dál, prostě dáte z videa, vidíte komplet videa, jaký jsou na YouTube ode mě. Takže se za to omlouvám, ale prostě nemůžu opravdu odpovědět každému, nejde to. Nejde, kdybych se na hlavu stavěl, nejde. Takový informativní video, jako ještě, jako že se mi ptáte, jestli bude video s Ráškem, jestli bude video se Zetorem a tak dál, samozřejmě, že bude. Chystáme se do lesa, takže budou videa se Zetorem, bude se jezdit pro dřevo, chystá se Hrášek, viz příklad zde, co nastane v nejbližší době, takže bude se dávat zkrácená převodovka závodní a hned se vyrazí potom po nějakých závodech, budou asi pravděpodobně i nějaký testy, budeme mít snad uzavřenou trať, kde se to všechno vyzkouší, měly by tam být 3 auta, měl by tam být Jirka s Octaví, snad jí stihne dát dokupy, uvidíme, asi to vychází mu někdy možná na duben, chtěl jsem původně v březnu a spíš to asi necháme na duben. Měl by tam být drifty s Demda s Pavlem, s favoritem, Robin jaksi asi ještě to nestihne, kluci z Plánice asi už vůbec ne, takže Robina očekávám na závodech, doufám, že na Kramolíně, protože tam bych si to s ním docela chtěl rozdat, to uvidíme, to všechno přinese čas, takže videa Zetor bude, Hrášek bude každopádně, bude Hrášek, že jo, jak se dělá převodovka a tak dál. Nějaký úpravy, chci tam něco vymyslet s ruční brzdou. A to je asi tak nějak jako celkově asi celý. Se napiju, třeba mi něco napadne. Jo. A napadlo. Jo, to je dobrý, to je na bednu. Samolepky. Hodně lidí samolepky trička. Trička určitě zatím ne. Momentálně tam mám 5700 odběratelů zhruba, za to díky, přibýváte mi tam, je to bomba, já jsem prostě z toho unešený a proto teda začnu samolepkama. Já vám teď ukážu tu základní verzi. Takže tohle je základní verze, je to jak to vidíte, a pak budou vyloženě jenom nápisy, buď bílý nápisy, samostatně, jak to je i s tím obrysem, anebo černý nápisy samostatně a vždycky tam budou ty vlaječky a to YouTube v barvě, jak to je, jo, prostě klasika. Budou zhruba 25 cm dlouhý, něco jako má Robin ten budík. Ale o tom ještě potom, až budou hotový, měli by být hotový, nebudu říkat 14 dnů, radši řeknu 3 týdny, měsíc. Pak teda dám video, kde se dozvíte co a jak, jak objednávat,
Já jsem rád, že mu je zájem teda, takže jsem se do toho pustil. Takže ty budou taky. Jinak hodně spousta z vás ani neví, prostě ten kanál nesledujete moc, jakoby nepodíváte se vyloženě na kanál, jakoby amatérská rally, vždycky odkliknete video. A spousta z vás se divila, že točím kompilace z cest, ze silnic, z českých, našich, z našich silnic, tak se to jmenuje přesně. Už tam mám 39 kompilaček, takže ano, hodně lidí se vyptávalo, divilo se, jsem to já prostě. Tak na to můžete taky mrknout, snažím se ty kompilačky dělat tak, aby byly trošku aspoň zábavnější a nejenom nadávat na ostatní řidiče. Samozřejmě tam dávám i ty svoje chyby, nikdo není dokonalej, že jo, takže i já dělám pěkný ptákoviny občas. Jsou záběry, které pro bohužel stojí za to někdy, ale pustit je tam nemůžu jak vůči sobě, tak vůči ostatním, takže nejsem takovej, že bych tam vyloženě pouštěl nějaký extrémy, takže spíš ta srandička a pohodička. Je to zvenková, takže jo, jsou tam zvířátka a různý. Občas se objeví traktoristi zajímaví a ty stroje a tak, takže na to koukněte taky. Opravdu spousta z vás neví, že jsem to já, že... No a to by bylo asi tak možná i celý, já nevím, co bych vám ještě mohl říct. Jednou jsem sliboval živý vysílání a to prostě nestíhám, ani kdybych se zbláznil, to se taky nedá. Takže jako když máte nějaký rozumný otázky, takže pod tohle video můžete psát, anebo jsem založil mail amatérská rally@seznam.cz. Všechno malý písmenka, bez háček, bez čárků, že jo, takže amatérská rally. A tam mi můžete třeba napsat, budu rád, jako za nějaký rozumný otázky, nebo proč ne. Ne třeba ahoj, čau, jak se máš. To opravdu fakt nedávám a nejde to stihnout na tuhleto odpovědět. Na Facebooku, jak mi píšete, mám vás tam pár, kterým se snažím, ale opravdu je to šílený, když ráno otevřu Facebook a mám tam 23 zpráv a z toho je 20 ahoj, takže takhle ne. Jinak teda ještě, co musím říct, mám strašně moc fanoušků na Slovensku, což mě teda úplně neskutečně těší. Já jsem sám vlastně takový jakoby poloviční Slovák, máma pochází ze Slovenska, od Košic, kousíček, družstevná pri Hornádě, malá věska, takže vlastně napůl moje rodinka tam na Slovensku. To jsem strašně rád a strašně mě to těší a přibýváte mi tam čím dál tím víc a z toho jsem úplně unešený. Díky moc, jste super. Takže vy Slováci to tam mě ještě sdílejte a prostě ať se mi to tam rozjede, protože z toho mám obrovskou radost. A už mi vůbec nic nenapadá, co bych vám ještě tak mohl říct. Já se zase napiju, uvidíme. Já tady koukám na Jirku Relíka. Takže první závod v rally, ještě, co jste se mi tam taky ptali, by měla být Podbrdská rally. Doufám, že se pojede, že se to tam chlapům nějak dá dokupy, že se tam nějak domluví pořadatelé. Bylo by to věčná škoda, kdyby se to nejelo, je to super akce. Tak teda, tam bych to chtěl, protože loni jsem to tam jaksi, jak jste možná viděli, jestli ne, podívejte se na to, je to tam někde seznamu videí, prostě rally a onboardy, jak jsem hráška loni na jaře rozsekal, tak se na to můžete mrknout. A tu bych opravdu chtěl jet a trošku si tam teda tu reputaci polepšit a hlavně ty závody dojet, že jo, samozřejmě. Takže to by mělo být první rally. Před tím rally by mohly být ještě možná nějaký slalom, ale to bude spíš jenom na to vyzkoušení té převodovky a slalomy mi nejdou, já tam bloudím prostě, není to mezi kuželkama, to není pro mě, ale aspoň je zase sranda, že protože když tam jako jedu potom úplně obráceně, tak ono to taky stojí za to.
No a opravdu už je to asi pak celý, co jsem vám chtěl říct. Budu rád, když si tohle video poslechnete teda všichni. Už se ani napíjet nebudu, už mi asi nic nenapadne. Takže jo, takže tohle to bylo takový informativní videjko. Mějte se moc krásně. Já se budu snažit něco natočit. Teď ty videa, co byly předtím, před tím videem, to stálo za prd, byl to takový myšmaš různýho všeho možného, protože fakt nebyl nějak moc čas, takže spíš takový sestři z víkendu. Tak jo, a to je celý, opravdu, tak se mějte moc krásně, odebírejte, sdílejte, já vám děkuji, jste suproví. A budu se těšit na další natáčení pro vás. Čau. Bydlák s kytarou a zpívá, tak dívej, jak se to užívá. Lidi z města na venkově šílej, tak si nasaď klobouk a se mnou zpívej. Stará mě vykopla teď na samotě u lesa. Čistím pušku v maringotce, která ještě nezrezla. Zapřeženej za škodovku, chci jet, ale nevím kam. Do města nezapadnu, protože jsem jen vesničan. A ty víš kam, co poradíš kam? Někam, kde mě mezi lidma perfektně uvítaj. Šádek cípla nestartuje, ale vlak nestíhám. Tak zůstanu dál ve vlákem a dál si budu zpívat. Jsem bydlá s kytarou a zpívá. Tak dívej, jak se tu užívá.